To pryč. Já bych řekla, že vyjede z toho. No. A nic. A nic, jo. Ale jo, slyšíme dunění, dunění, jo, jo, jo. Je to tam. A už jasnej. To je jasný. Parta. Někdo měl video dát. Tak já dám video. Dej video, no, já budu podívat, dej video. Ale chce to i komentář, jo. Ale se fakt tady nakřížujou a tam tady bude spoustu. Přesně, no. Takže tam ten ochraně už se čeká. Ještě dál, líbo. Ježíš s tou taškou.